minulém videu jsem byl v pet simulátoru skemnutý o 14 Hugeů. Dneska budu chtít, aby se mi moji Hugeové, který byli skemnutý, vrátili. Jestli ty chceš Huge, tak zandej tlačítko lajku a třeba se ti to splní. Při jednom tradu nejbohatší hráč na serveru použil nějaký tajný skript a ukradl mi 14 Hugeů. No, já jsem si řekl, že to jen tak nenechám a že se mu pomstím. Proto jsem nejprve zkusil tohle skemra vyhledat. Je to celkem jednoduchý, jak ho můžeme vyhledat. Dáme prostě trady, historie tradu. No a teďka prostě a jednoduše projdeme trady. Byl to nějaký Squirrel. Pamatuju si dokonce jeho ksicht. Počkej. Oh yeah, máme ho. Tady máme teda ten trade, který se mi jako upřímně moc nepovedl, když jsem jako tradenul jednoho Hellroka za tyhle Huge. Jo, přišel jsem o hrozně moc Huge, ale nevadí, dneska se mu pomstíme. Nejprve tohle skemra teda zkusíme najít na Robloxu. Tak jo, hoši, mámo, display name má pořád ten Squirrel S190 a tady má nějaký teda Karmalul. Tohle oblečení, cože? Úplně takový simple. No mě ale hoši napadla taková věc. Co kdybych si ho přidal do friendu a prostě a jednoduše, až bude hrát, tak se na něho napojíme. Jestli si mě teda přidá. Hoši, nebudete tomu asi věřit, ale ten retard si mě fakt přidal. On mě prostě skemne a ještě si mě dá do kávošu. Tak jo, jdeme se na něj teda joinout a podíváme se na to, jak tohle vlastně celý funguje a proč skemuje, když byl extrémně bohatý. Tak jo, už jsme tady. Co to tady, hoši, je? Počkej, hoši, vidíte to? Tohle mi trošku nevychází. Hoši, můžete mi to někdo vysvětlit? Jak to, že tady má 104, 107, 105? Tak tohle jsem ještě neviděl. Tady jsou normálně stejný účty. Já jsem se napojil asi do nějakého hackerského pet simulátoru, ne? Já jsem se napojil na toho skemra a najednou tohle. Tady jsou všichni stejní lidi. Každopádně někde bychom ho tady měli najít. Bude to trošku těžší, protože může být samozřejmě kdekoliv. Takže Squirrel, počkat, jak to, že má teďka tak nízký RAPčko? A ještě k tomu jenom 4 biliony. Však ten týpek měl 6 trilionů. To mi nevychází. Leda, že vždycky oskemuje lidi a potom to na černo prodává. Takže takhle, že by si týpek vydělával. Takže někdo třeba od něj koupil moje Huge a on to má love. Jdeme toho podvodníka najít. Wait, hoši. To je on, hoši. Tohle se mi nezamlouvá. Jak to, že je teď najednou žebrák a nemá vůbec nic? No dobře, zkusíme mu dát trade. On je zrovna v tradu. Počkej, takže on zrovna tenhle týpek někoho skemuje. Ty šmejde. On tady teda okrádá lidi. A mě by fakt zajímalo, co udělal s těma 6 trilion gemama. A kde máš třeba pety? Měl dva Titaniky, jestli si to nepamatujete. Jdeme se podívat, jak to všechno vypadalo. Jest, vypadá to, že vypadá úplně stejně ten týpek. Každopádně to nebudeme zdržovat. Kámo, kam jdeš? Kámo, to ti nedovolím. To ti rozhodně nedovolím. Hnedka mu dávám trade. Tak jo, hoši, historie se opakuje a máme tady tohle šmejda, který mě ukradl o 14 huge petů. Nechápu, jak to, ale ten retoš si mě přidal do friendu a já ho dneska musím skemnout. Momentálně mám teda tyhle huge pety, co mi zbyly, tohle když tak od něho. Není to úplně jako topka, ale musíme si s tím vystačit. Can you help me? Cože? On napsal úplně to stejný. On je teda znova chce už skemnout. Dneska to ale takhle nenecháme. Yes, bro. On si mě jako ani nepamatuje. To mi trošku přijde, jak kdyby za tím účtem bylo víc lidí. Napsal jsem mu jasně, brácho, ale nejprve mi ukáž tvoje Huge. Tohle jsou teda jeho Hugeové. A já se dneska budu snažit ho oskemovat aspoň o tohle. Prosím, mu vrátím to, co by udělal. Asi si říkáte, jak ho můžu skemnout. Hoši, po tom skemu jsem prožil milion tutoriálů a přišel jsem na jednu věc. Když se na to už podíváte, tak tady máme 33 balonů, 54, ale na kosmiku. Podle mě Huge Balloonket má teda víc. Huge Balloonketka v Goldnu má 80 bilionů, 47 bilionů a 45 bilionů. Docela cool a tohle bych teda potřeboval. Já mu řeknu, že mu teda nabídnu úplně všechno, což by samozřejmě vydělal, jo. Máme tady 112 bilionů, 101 bilionů, 100 bilionů, prostě totální randály, 31 bilionů, 37, prostě na tohle to by byl totálně pro něj win. Máme tady ještě 2x50 popketku. Uvidíme, jestli to týpek vezme. You wanna trade this? Yes, přesně tak, kámo. Já vím, je to pro mě brutální lus. Až na to, že já netradenu vůbec nic. Já jsem si ale tajně nechal vytvořit tento skript. Bohužel prý funguje jenom jedno, protože kdyby ho použil víckrát, tak mám jasný ban. Já jsem si řekl, že to použiju na tohle týpka, který mě oskemoval a potom už ho rozhodně nikdy nemůžu použít, protože bych rozhodně končil na Robloxu. Byl by prostě konec. No a já vám ukážu, jak to funguje. Tak. Prostě to jenom odděláte. Trade. On by to teďka teoreticky pořád měl vidět stejně. No a je to tady. Nabízí nám trade. Čekujte to. Já nemám zakliknýho ani jednou peta. On na mě použil skript a já mu to teďka vracím. A jak říkám, tohle je na jedno použití, takže to použiju teďka a už nikdy víc to používat nemůžu. Hoši, je to tam. Je to tam. Teď se na to ještě podíváme. Oh man, momentálně jsem ho teda aspoň oskemoval o tyhle Huge. Let's go, hoši, paráda. Tenhle skript okamžitě odinstalovávám, je bez tak zavirovaný a rozhodně ho nedoporučuju. Rozhodně to nedělejte, jenom jsem se chtěl pomstit tamtou šílencovi. No nic, že... Oh, ty vole, já jsem se lekl. Skemer.
No jo, kámo, máš smůlu. Hoši, vrátil jsem mu to až s úrokama. Ajajaj, co je? Give me back my huge, prej chce zpátky svoje huge. No, you scammer. Jen jsem ti nechal ochutnat vlastní medicínu, kámo. No nic. Jdeme do Trading Plaza a zkusíme tady ještě něco prodat. Momentálně nemám ani 1 bilion a byl bych moc rád, kdybych aspoň nějaký bilion získal. Já jsem šťastný, Hoši. Jsem rád, že jsem vypátral toho scammera. A dokonce se mi podařilo vyskemovat. Wait, co to tady Hoši máte? Fú, to jsem ještě neviděl. Mega cool. Tyhle týpečky Easter Dominus se bych určitě prodal. Mají cenu 150 milionů. My je prodáme za 120. Takže Hoši porozlíne. Oh, man. Už se pořád zpátky ty pety, kámo. Nasi. Dávajte si určitě bacha na ten účet, protože určitě bude dál skemovat, jako upřímně mu to je jedno, jo. On půjde na jiný server a přes ten skript bude dál skemovat. Bez tak mám milion takových účtů a je mu to jedno, když dostane ban. Ale půjdeme na profi server. Naštěstí už mám víc než 10 YouTube, jo. Jinak určitě nedoporučuju ten skript, musel jsem to dělat na virtuální obrazovce, protože by mi to jinak zahekovalo prý celý počítač. Pomáhal mi s tím editor a fakt to nedoporučuju. Říkal, že je to určitě na jedno použití, jinak bych dostal ban a hlavně by mi to zničilo asi celý kompl. Což můj kompl vypadá asi takto. Jo, jako normální waflovač. Takže by mi schořel, kdybych to použil jinak. Jsme na profi serveru. Máme tady samozřejmě Titaniky, už teďka se bojím, že mě někdo bude chtít skemnout. Já mu nabízím hýčko metky klopa a on dá 8D. Kámo, can you add? 85? Děláš si prdel, kámo. Musíme to hodit semka, jo. Kyklopa dáme semka za 100 bilionů. Myslím si, že za víc to prostě neprodáme, když se podívají na RAPčko. Teď si tady otevřeme shopík a zkusíme prodat nějaký huge. Kámo, necloň tady, pak tady nikdo nepřijde. Zkusíme prodat tady toho balúna. 36 bilionů, kámo, tady to máš, tak. Už tady máme huge komet Kyklopa za 100 bilionů. Momentálně to stejně nikdo nechce, což je mrzí. Wait. On zrovna někdo koupil. Let's go, máme 36 bilionů. Takže hoši, z nuly na 36 bilionů. Já jsem spokojený. Hele, dáme prostě tady za 100 bilionů tady toho kometky klopa. Potom tady přihodíme ještě. Paráda, hackerská kočka, hoši, kupujte. A zkusíme tady huge paint cat za 30 bilionů. Nabídl jsem tady svoje huge, uvidíme, jestli to někdo koupí. Vomrkneme, co tady nabízej. Ty vole, tak to jsou jiný střely tohle. 300 bilionů, jaký huge grinch. To jsou rakety. Huge popcat. Kámo, to snad ne. On má 23 bilionů, kámo, za co to chceš koupit? To bys mě dal i svoje slipy. Tady má někdo toho balúna, ale v rainbow. Oh, what? Čekuj to. Huge paint cat, 30 bilionů. Ty vole, tak na to jsem mega vydělal. Hoši, máme momentálně 66 bilionů. Jsem mega spokojený. Už mám konečně nějaký gemíky. Oh, tady nabízí někdo huge za jeden gem. 14 bilionů, kámo, tak to si jinak přepálil. 15, ok, hoši se ho to tady pobijou. Tak hoši, jsem spokojený. Viděl jsem 66 bilionů, pomstil jsem se skemrovi. Uvidíme se u dalšího videa. Již brzy mi padne Titanic. To vím na 100%.